bývá. Tak to byla malá vzpomínka. Teď se podíváme do současnosti, protože každý čtvrtek pro vás od nového roku máme takové tipy na víkendové výlety. Možná bychom to mohli nazvat takové naše výletové okénko. A Petr Říbal pro vás mapuje Českou republiku a zajímavá místa. A třeba dneska se podíváme do botanické zahrady v Praze. Pokud jste tam ještě nebyli, tak nahlédneme alespoň s Petrem. Tipy na víkend poskytl portál kudiznudy.cz, agentury Czech Tourism. Přeju dobré ráno do snídaně. My jsme právě teď v Praze v botanické zahradě, konkrétně ve Skleníku. Vedle mě paní Barbora Koláčková. Přeju dobré ráno. Dobré ráno. No, musím říct, že je tady teda pořádný vedro. Máte pravdu, ta teplota tady v té střední části Skleníku Fata Morgana je okolo 30 stupňů a je tady i vysoká vlhkost přes 90 stupňů. Je zima, my jsme v botanické zahradě, to je trošku nezvyklý. Vy tady fungujete i přes zimu? Samozřejmě my fungujeme i v zimě. Samozřejmě pro návštěvníky nejatraktivnější v zimě je ten Skleník Fata Morgana, kde se v té době, kdy je nám všem zima, kdy toužíme po sluníčku, můžou ohřát. Vidí tady i kvetoucí rostliny, takže myslím si, že je to velice příjemné. Věřte mi, ohřát se tu můžete pořádně. Jak to, že se ten skleník jmenuje Fata Morgana? Vlastně ten skleník se otevíral v roce 2004, stavěl ho ještě bývalý ředitel pan Hager a ten vlastně přišel s tou myšlenkou toho, že bychom vlastně měli vytvořit tu iluzi těch pravých tropů tady vlastně v Praze, tak aby se návštěvní, když sem přijde, připadal jako v těch tropech. Já jsem koukal k vám na web a vy tady děláte noční prohlídky, to znamená, že to tady prostě je tma a vy jenom chodíte, něco tady hučí, něco na vás kápne. Tak ty noční prohlídky probíhají takhle vlastně leden, únor vždy v pátek od 6 hodin, v březnu pak i v sobotu, pátek, sobota od 7 hodin večer. A je to vlastně tak, že s průvodcem si ty návštěvníci projdou ten potemnělý skleník, kdy tady je opravdu úžasná atmosféra, kdy tady velice hlasitě kvákají žabičky bez blanky, tropické žabičky, které patří k jedním z nejmenších na světě. A myslím si, že je to úplně jako takový ten zážitek té noční tropické oblasti. To je super, to doporučujeme. Já, když jsem si tady váš skleník procházel, tak jsem tady viděl i motýly, i takový malinký housenky. Jo, tak motýly vlastně máme. Ta výstava motýlů je většinou v dubnu. V tomto roce začíná 8. dubna, kdy my vlastně začneme navážet kukly z motýlí farmy v Anglii a ty motýly se tady postupně líhnou, takže těch motýlů tady přibývá a v průběhu i dovážíme těch kukel, takže vlastně ten největší nápor těch motýlů, kdy je návštěvníci mohou vidět, je v průběhu toho dubna, začátek května, ale samozřejmě některým těm motýlům se tady tak zalíbí, že můžeme vidět i v průběhu roku. Čili na motýly, třeba s nějakou slečnou, to je pozvánka, v dubnu sem do botanické zahrady. Ano, přesně tak. Tak já děkuju moc a my ze Skleníků míříme ven. Se přesunuli ven, kde je teda pořádná zima a to mi věřte. Vedle mě Eva Vítová, která má tady v botanické zahradě v Praze na starosti prohlídky. A řekněte mi, když je zima, mrzne, sněží, vyplatí se přijít sem do botanické zahrady v Praze? Tak určitě sem do botanické zahrady se vyplatí přijít v každém ročním období, protože pokaždé tady člověk najde něco zajímavého a něco, co ho překvapí. Navíc já jsem koukal na web Kudy z nudy a zjistil jsem, že sem se dá jít v zimě zadarmo. Ano, je to tak. V podstatě mimo hlavní sezónu máme venkovní expozici otevřenou pro návštěvníky vlastně od 9 do 4 hodin zcela zdarma. A není to proto, že tady v zimě není nic vidět? Ne, není to tak. Tady vlastně návštěvník může narazit na mnoho zajímavých rostlin, které například kvetou i v lednu nebo v únoru. Jedná se třeba o vilíny nebo jasmínaho květy. Zajímavý, v lednu něco kvete. No a co ten vánoční stromeček tady takhle za náma? To vypadá jako krásný stromek. Tak ten by se vám domů asi nevešel, protože se jedná o největší žijící organismus na světě. Je to sekvojovec obrovský, říká se mu také jinak generál Sherman lidově. A v podstatě dá se říci, že dřevorubci, když ten strom chtěli pokácet, tak to pro ně byl poměrně velký problém. Jednodušší bylo mnohdy, než ten strom třeba dávat pryč, nějak ho porcovat, tak skrz něj prokopat tunel a auta potom projížděli skrz. Také proto se mu říkalo Tunnel 3. Čili ještě jednou opakuju, vstup zadarmo, botanická zahrada je otevřená i v zimě, no a já se můžu přijít kdykoliv v podstatě? Během otevírací doby ano. Tak jo, já děkuju moc, myslím si, že i pro vás je to zajímavá pozvánka a vracím slovo do studia Snídaně s Novou. Tipy na víkend poskytl portál kudiznudy.cz, agentury Czech Tourism.